Ty vole, kamion! Ty vole, to ne... Máš, Peropa. Franto, jednu plnou! No všechno jsem dělal. Jsem v odstavným, Oskare! Dávej si pozor, Oskare. A teď někde se... Pěkně. No právě, my to nestíháme, my dostaneme... Petře! 5 second To penalty. p***y! Co se tam stalo? Máč! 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 Ne, já se tam nevlezu. Co? Co se to děje s Petrem? Petře! Do Kámo, ale tak more! To je Jo, závěť. Kámo, ale tak more! Kámo! Tak pojedem 90. To jsem nemyslel! To si pěkně zavařil teda. Kámo, co to k***a bylo? To je k***a! Ty p***o! Tak ty seš postih! To je k***a! To je k***a! To! Tak ty seš postih! Sokoj vám fakt vysvětlit. OK. Ale ne takhle! Tak. Jedu za nima. Jedem za nima. No. Že oni už jsou už nám jako v patách. Já vím, že jako je těžký jako si to nějak nastavit nebo se podívat občas do těch zrcátek. Ale ne takhle! Tady takhle to zapíchne. Tak. Paráda. Paráda. Já se tam vlezu, Oskar, já se tam vlezu. Ne! Ty krávo! Co se tam stalo? Oj. Oj. Asi není dobrý jako se... Nedebil. Já se za jízdy nedívám na to. Tam děje vzadu, ty vole. Kámo, zpomal, Oskare. Co? Zpomal. To vytočím. If you no longer go for a gap. Co se stalo? Já jsem se stal